Takže dobrý večer. Škoda toho 3D chybějícího, no. Ale asi nemůžeme chtít všechno. Přece na tom displeji, co tady mám v ruce, to vypadá opravdu, opravdu dobře. Je to už neuvěřitelných 11 let, co vyšla hra Link Between Worlds. To dobře. Teda ta hra vyšla, tak jsem si hned šupadil kopy do krámu. A dohrál jsem jí beze spánku za 20 hodin. Naprosto mě jako chytla, že byla jiná Zelda, hodně jiná Zelda. A tím právě jak jako vypadala jako ten 16-bitovej Link to the Past, tak to prostě působí jako takový jako spirituální pokračování, což svým způsobem je, ale mají tady jednu core mechaniku úplně překopanou, která z toho dělá trošku přece jenom jinou hru. A podle Bohdana je tohleto jeden z mála jako titulů pro 3DS, který stojí za to jako zažít, vidět, tak jsem ho chtěl aspoň takhle malinko zdokumentovat. Protože skvělých her na 3DS je samozřejmě celá spousta, ale hodně z nich má nějaký pokračování a následníky a není v tom vlastně jako zase tak velký problém na tuto platformu trošku zapomenout. Mě na tom pořád, nemůžu si prostě pomoct, mě pořád baví ta technologie toho 3D. Já si nemůžu pomoct, mě to přijde fakt skvělý jako. A na tom displeji to, mám tady XL-ko v ruce a vypadá to fantasticky prostě ta hra. Mně se líbí, že to má to rozlišení, kdy člověk ještě vidí ty pixely, jo? Že to není zase tak jako hladký, jako je třeba Vita. A člověk si to pak může vychutnat ještě jako i po té technologické stránce, no. No a teďko se nám chystá, že jo, na Switch poslední Zelda Echoes of Wisdom. To si myslím, že bude taky vlastně jako následník spíše jako by této Zeldy plus elementy z Tears of the Kingdom. No, už jsem trošku unavený, takže chci spát dneska brzo, ale neodpustím si aspoň rozehrát tady tuto pecku. Každopádně jeden jako z hlavních důvodů, proč jsem to vůbec jakoby začal dělat. Já jsem vždycky preferoval, když se může streamovat z originálního hardwareu. A dost často mi záleží na co nejlepší kvalitě toho výstupu.
U toho 3DS je to trošku komplikovanější, jako asi, no, existují HDMI mody, takže by jsem to z toho mohl tahat do HDMIčka, ale je to docela dost drahý řešení a já jsem se teprve nedávno dozvěděl o tom, že je možný streamovat přes Wi-Fi. Že na to je speciální software, který je opravdu jednoduchý ho nainstalovat a rozchodit. Tady jsem to chtěl nějak i vyzkoušet, no. Takže je to fakt takový testovací stream. Já to tady vidím v OBSku, že ta komprese je trošičku šílená teda. Jo, ta odezva toho je teda taky hrozná. Má to třeba 30 frameů v tom streamu maximálně, když to na 3DSku to dává 60, jo. S tím asi bohužel nic teď moc neudělám. Jinak ten software, který používám, se jmenuje Snicker Stream. A zachytávám teda to okno toho Snicker Streamu a pak ho teda ještě zvětšuju na tady ten Twitchový jako to vysílání. No. Není to úplně jako skvělý. No. Ale takhle jako zase já si to užívám, protože já to hraju. Se dává first person. Není tady first person. Jo, takže ten software je nainstalovaný v 3DSku, musí se nejprve spustit. A po spuštění toho softwaru se to zase hodí zpátky do hlavního menu a cokoliv potom na tom 3DSku pustíme, tak leze ven. A ten Snicker Stream se mu zadá IP adresa té konzole, musím na stejný Wi-Fi pochopitelně. A už to potom posílá do počítače, no a z počítače už to dostávám přes OBS ven. Dá bych tomu tak jako půl hodinky v klidu teď konc. Mimochodem jsem si konečně pořídil pořádný kabely na SNES, takže budu moci i streamovat jako ze SNESu. Když teda taky no, to je přesně ta věc, kterou člověk nechce, jo. Jakmile jsme trošičku za tou honbou, za tím lepší kvalitou obrazu, tak celý ten SNES má tolik variant, co se tam dá všechno jako dělat blbě, takže já mám tu nejzákladnější, mám palovej SNES a tomu palovej SCART kabel s RGBčkem, což je super, ale hold ten palovej SNES nějak blbě zpracovává tu grafiku a vypadá to na tom trošku jako rozplizlejc, než jako by mělo. No. Ale to vypadá blbě i na CRTčku, jo. To vlastně není chyba ani tak toho zobrazovače nebo toho capture, ale vysloveně toho SNESu jako takovýho. Takže pak jsou nějaké jiné verze SNESu, že jo, ten SNES Junior a podobně, případně Famicom, který měli v určitých verzích lepší ten výstup RGB.
Tak se potom bude dát teleportovat. Tak. Hi. To mi ještě to nestalo, aby takhle z kraje hry se hned tady Link stal Gravediggerem. Vlastně to běží jako dobře, no. Já teda koukám, že fakt ten wifičkový stream je ho zpomalený. No. Ten sneaker stream tvrdí, že to dělá 30 frameů za sekundu, ale to vidím odsaď, že ne. Jako. Čili to není jako reprezentativní. Spíš nouzovka, koukám. Hm.
Asi je to dobrý jako na ukázku technologie, že to jako vůbec funguje, to je moc hezký jako. Jinak právě na tom Super Nintendo to začíná velmi, velmi podobně. Tak. Ta atmosféra té hry je jako fakt identická. Teď když vidíme právě to blížící se Echoes of Wisdom, tak si myslím, že to vlastně fakt bude ten pokračovat o těch 2D Zelda, to je super. Yuga. Grafika nádherná. Rávio. No to je ten týpek vlastně teda tím obchodníčkem, který umožňuje si kupovat předměty, což je úplně fantastický. Hehehe.
Intro. Thank you.
Sam dostanu sakra. Musím teda mít luk, to samozřejmě chápu. No výborně. Tak krásně odsejpá, to je boží. Thank you.
skvělý. To je tak subtle, ten design těch tajných míst. Je hrozně decentní, není to jako přepálený, je to akorát. Monster Guts. Thank you.
Tak se mi to povedlo. Dostat se aspoň do tady toho místa. Zelda je boží prostě. Všechny Zeldy jsou boží, to je super. Tohle to je prostě geniální. Uf, pomněl jsem, že to vlastně mizí. To je fialka. Ah, to 3D prostě. To je opravdu, to je lábuž, ta hra je fakt udělaná úplně skvostně.
No ta, nejde to jenom vlastně o to, že to jsou jako dvě hry v jednom, jo? Třeba v Mariovi, jo, v Odyssey a tak dále, tam taky můžeš vlíst jako do zdi, jo? Ale tady to je fakt, že to jsou dva světy, protože tam je ta kamera, jo, jak se to přepne. No já myslím, že tady to můžeme nasejvit úspěšně. Protože jsme asi ukázali v zásadě to hlavní. To hlavní gro tyhle tý hry a teď samozřejmě od tohoto okamžiku je to všechno otázka nějakého level designu. A pak je to druhý gro, je teda to půjčování těch předmětů, jo. Krásný. Tak jo. Takže tohle je teď jako vhodný pause point. Jenom takhle rychle prosvištím, co tady všechno mám ještě za hry nahraný. Tohle jsem hrál kdysi a líbilo se mi to, ale nevím, jak jsem přestal hrát. Pak jsem chtěl dohrát, nebo zkusit si zahrát víc ten Federation Force. Nějak jsem to pohejtil a možná neprávem, uvidíme. Pod tady mám všechny ty staré Zeldy, nejlepší je Minishcap z těch starých. Pod tady mám předělávky, Ocarina of Time samozřejmě a Majora's Mask, jsem moc krát dohrál. No jednu z hrtou jsem nikdy dohrál, byl Xenoblade Chronicles, to bych chtěl taky dát šanci. Teďko hraju Final Fates, to mám skoro dohraný. DSIčková verze. Fallout. Opravdu, port Fallouta pro 3DSko. A pak jsem zkusil tady ty Monster Hunter Stories, já jsem hrál demo a to se mi líbilo a tady jsem zkusil to pro nové, tak se to vůbec nelíbilo. Samozřejmě 3D Land. No a pak tady dvojice Adventure z série 999, to ještě patří DS-ková hra. To je všechno, co tam momentálně nahraný. Tak jo přátelé. Já děkuju mnohokrát za účast. Uvidíme se brzy a zatím přeju dobrou noc.